6 minut po 9. hodině, přeji vám krásné dopoledne. Se mnou ve studiu je klinický psycholog z psychiatrické kliniky první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a VFN v Praze Radek Ptáček. Tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den. Pedagog, autor, člen mnoha odborných komisí, moudrý muž, ke kterému se upínají naděje pacientů i dotazujících se novinářů. Jak vypadá váš pracovní týden pro představu? Já bych si potřebovala totiž představit, co vlastně všechno děláte. To je poměrně velmi obtížné, protože toho dělám opravdu hodně a ty týdny jsou variabilní. Nicméně já v tom týdnu zvládnu od toho, že si povídám s pacienty, eventuálně někoho vyšetřuji, přestože se svými PhD studenty vymýšlíme nějaké výzkumné projekty, sepisujeme články a přednáším, účastním se různých odborných komisí a tak je to velmi variabilní, což mě na mé práci baví. Vystupujete hodně v médiích, alespoň v poslední době. A když jsem se dívala, na co se vás kolegové ptali, tak to byly vlastně takové základní lidské otázky, jako kde se bere v člověku zlo, ale i vlastně otázky na to, jak se vypořádat s různými následky koronavirové izolace. A říkám si, jaké to asi je být v kůži někoho, ke komu se lidé upínají, protože prostě jim třeba je těžko. Tak na jednu stranu je to hezké, protože cítíte, že těm lidem skutečně můžete pomoct. Na druhou stranu je to obrovská odpovědnost. Takže je to určitě nelehká role, ale myslím si, že když ji děláte, nebo když ji dělám pořádně, tak mě to velmi těší. Takže únava se ještě nedostavila. Únava se dostavila cyklicky, zvláště tedy v té současné koronavirové krizi, protože hledáme řešení pro situaci, která prostě tady nikdy nebyla. Hledáme konkrétní otázky, nebo máme konkrétní otázky, na které prostě nelze odpovědět. Takže to je samozřejmě těžké, ale nezbývá nám nic jiného, než podporovat lidi v nějaké naději a vizi do budoucna. Vy jste akční v mnoha různých oborech, takže my se můžeme bavit o dětech, my se můžeme bavit o lékařské psychologii a psychopatologii a tak dále a tak dále. Ale na jakém poli bychom se pohybovali, kdyby to bylo na vás? Na jakém poli? To je velmi zajímavá, dobrá otázka. Já samozřejmě po 20 letech praxe v psychologii, která je poměrně široká, tak docházím k takovému integrativnímu pohledu, protože doposud minimálně tak, když jsem začínal, tak byla psychologie jasně oddělená od medicíny. My jsme se o medicíně nic nenaučili a lékaři se prakticky nic neučili o psychologii. A v současné době ta věda se tak strašně mění, že vlastně ty hranice psychologie, lidské mysli a fyzického zdraví jsou naprosto neoddělitelné a smazané. Takže to, co mě baví v současné době, je dívat se na zdraví tím komplexním pohledem. Ať se jedná o děti, o výchovu nebo o dospělé, kteří mají nějaké problémy. Takže to je můj zájem v současné době. Klinický psycholog Radek Ptáček je se mnou dneska ve studiu. Nálada ve společnosti je v současné době horší než při té první vlně pandemie na jaře. Co nám chybí? Chybí nám víc fyzický nedostatek lidí, se kterými jsme byli zvyklí se stýkat, anebo řekněme nedostatek nějaké vize, která by vedla k nějakému cíli nebo k nějakému alespoň částečnému vyřešení té koronakrize? Já myslím, že v současné době je to především naděje a vize, která nám ze života se vytratila. Jsou to naprosto základní lidské potřeby, které se v současné době rozplývají, protože ten sociální kontakt je určitě důležitý, ale já myslím, že jsme si každý našli nějaké cestičky k tomu, jak se svými přáteli setkávat. Takže to, co bych viděl jako důležité, je, aby jsme prostě viděli to, že na jaře, v květnu, v červnu se něco zlepší, že se něco posune, nějaká omezení budou rozplynutá a tak dále. Vy jste řekl, že jste byl na jaře optimista, že sledujete, jak už kolem vás začínají padat i poměrně silní lidé. A já ve svém okolí taky sleduju rozpad třeba motivace, určitou apatii a tak dále. To fakt pomůže dobře ustlaná postel, jak vy říkáte? Tak dobře ustlaná postel pomůže v tom, řekněme, bezproblémovém životě. A tady jsme v situaci skutečně dlouhodobé u stresu, mohl bych říct, bez naděje, kde takové ty běžné psychohygienické poučky prostě nepomáhají. Takže my můžeme vzít nějaký základ, že bychom si měli do života dát strukturu, ráno si ustlat postel, na něco se těšit a tak dále, ale i pro tyhle ty úkony potřebujete nějakou energii. A tu energii můžeme samozřejmě brát ze sebe, ale bereme taky z vnějšku a z kontaktu s přáteli, právě z nějaké vize na to, že se něco těšíme, máme nějakou naději a tahle energie prostě tady chybí.
Když se bavíme o komunikaci, tak elektronická komunikace je fajn. Funguje úplně stejně, jako když tady sedíme třeba my dva spolu, nebo když já budu sedět s někým hodně blízkým. Funguje biochemie i na dálku přes obrazovku? Tak bez pochyby částečně. Nicméně rozhodně ji nemůže nahradit, protože kontakt s druhým člověkem spouští kaskádu, doslova kaskádu biochemických dějů v mozku. A jestliže jsme odděleni nějakým virtuálním prostorem, tak je to jenom malá částečka. To znamená, my potřebujeme toho člověka cítit, potřebujeme se třeba dotýkat a to nic se nahradí. Vy jste řekl, že potřebujeme prožít své vlastní štěstí a často zapomínáme, že chvilkově si sice hladinu dopaminu můžeme zvýšit sami, ale skutečná životní spokojenost vyrůstá z nějakých stabilních vztahů a dejme tomu i z dobře odvedené práce a tak dále. Ze stabilní hladiny serotoninu, jinými slovy, dokážete vysvětlit tu chemickou továrnu v našem mozku v krátkodobém a dlouhodobém horizontu? Co to dělá, když to děláme? Já bych to trošičku zjednodušil. Náš mozek pracuje v různých systémech a my tady máme možnost nějaké krátkodobé odměny, kterou přináší hormon, který se nebo respektive neurotransmitter, který se jmenuje dopamin. To znamená, když si dopřeme nějaké krátkodobé štěstí v podobě dortíku, v podobě třeba počítačové hry, tak náš mozek dostane okamžitou odezvu. Ta okamžitá odezva nicméně je zrádná v tom, že čím více si dopřáváme té slasti, tím více jí chceme. Tedy jestliže třeba začneme být závislí na čokoládě nebo na sladkém, tak nám určitý čas stačí jedna tabulka čokolády, ale pak přestane a my potřebujeme minimálně dvě, později třeba tři. Takže tady ta cesta, jak si zvyšovat své štěstí uměle, není úplně šťastná. A ta druhá cesta, jakým způsobem si zvyšovat životní spokojenost, je mít nějaké stabilní spouštěče, které produkují hormon serotonin, který nám přináší ten pocit toho dlouhodobé spokojenosti, a ten serotonin je právě produkován kvalitními stabilními mezilidskými vztahy, tím, že v životě mám nějaký smysl, tím, že jsem třeba v životě vděčný. To jsou takové věci, na které prakticky zapomínáme, ale pocit vděčnosti, který trénujeme třeba jednou, když se probudíme denně nebo dvakrát denně, může velmi významným způsobem ovlivnit naše zdraví. Takže v současné době, jak jsem říkal, že se psychologie a medicína propojuje, tak poznáváme, že ty úplně nejprimitivnější v úzovkách a nejpřírozenější věci mají největší sílu. To znamená, jsou třeba studie, které ukazují, že jestliže budete pravidelně 30 minut denně chodit, může to mít podobný nebo stejný účinek jako antidepresiva u středně těžké deprese. Takže radujeme se z věcí, které mají smysl, radujeme se ze vztahů a hýbejme se, jsme zdraví a to všechno bude přispívat k té naší spokojenosti. Mám si představovat pěstování vděčnosti tak, že si každé ráno nebo možná spíš každý večer sednu na postel a řeknu si, za co bych měla být ten den vděčná? Určitě, tak to minimálně začíná. A ráno nebo večer je to prostě jedno. A vy si vyberete několik věcí, za které jste prostě v životě ráda a pocítíte tu vděčnost vyloženě fyzicky, že si prostě užijete. Představíte si to do nejmenších detailů, tak třeba řekněte, že jste ráda a za svoje děti, za svoji práci, tak na tím chvíli přemýšlíte a cítíte ten příjemný pocit, můžete si k tomu zavřít oči a i ten chvilkový příjemný pocit může velmi významně chemicky ovlivnit náš mozek. To znamená, snažme se být vděční, kdykoliv to jde, někoho milýho potkáte, řeknete si, jo, to je fajn. A tenhle ten příjemný pocit nás může velmi výrazně ovlivnit v tom pozitivním smyslu slova. Tak v tomhle ohledu je vlastně covidová doba v pořádku, protože na to máte čas, normálně byste ho neměli. Na to máte určitě čas. Nicméně v té covidové době to může být zvláště obtížné, protože prostě lidé tu naději a vděčnost ztrácejí. Je to pro ně velmi obtížné přeladit ty negativní myšlenky na pozitivní. Pomůže, když se přestanu soustředit na sebe a začnu se soustředit třeba víc na někoho v mém okolí, kdo by mohl potřebovat pomoc? Jednoznačně. Tak my bychom se především měli přeorientovat z těch negativních myšlenek na ty pozitivní, což je asi nejdůležitější. A my jsme žili v takovém přesvědčení, že když máte nějaké negativní myšlenky, že byste se jimi měla zabývat, hovořit o nich, přemýšlet o nich, ale v současné době se ukazuje, že tomu tak není. Protože náš mozek naše myšlenky vyloženě programují. Takže to, jak myslíte, nebo na co myslíte,
tak ovlivňujete svůj mozek. To znamená, v současné době říkáme, že když máte nějaké negativní myšlenky, snažte se je automaticky vypínat a snažte se přeladit na nějakou jinou stanici. Je to úplně stejně jako s rozhlasem. V autě si také nenecháte šumět nějaké nepříjemné šumění, ale budete hledat něco příjemného. Úplně stejné je to s myšlenkami. A když to budete trénovat, přestože za začátku to může být těžké, tak se k tomu dotrénujete a váš mozek se může fyzicky doslova do písmene pod vlivem vašich myšlenek změnit. Co když jsou to ale myšlenky, které vyžadují nějaké odpovědi? Přece nemohu problém odstranit tím, že ho vypnu ve svém mozku a budu předstírat, že ho nemám. A to určitě, ale představte si to stejně jako, nebo podobně jako s prací. Když máte práci, tak si můžete vybrat, buď budete dělat trošičku po celý den a rozbije vám to celý den, té práci neuděláte tolik, než když si tu práci skoncentrujete do určitého okamžiku, kdy se na ně budete soustředit. Takže problémy určitě řešme, ty nepotlačujme, ale snažme se jim konstruktivně věnovat v nějaké chvíli, kdy si řekneme, tak teď si to rozmyslím, to třeba udělám. Si to napíšu na papír a bude to všechno jednodušší. Ale když mi ty negativní myšlenky infiltrují ten můj celodenní stav, tak to určitě není dobré a tam bychom měli vypínat. Já jsem tou všímavostí k okolí pomaloučku směřovala k vašemu velkému tématu a to jsou děti. Děti, které v dnešní době vlastně možná jsou na tom trošičku hůře, zejména ty problémové, protože někdo je schopen třeba ve škole nebo na nějakém kroužku rozpoznat, že dítě má nějaký problém. V současné době, kdy je skoro všechno zavřené, jak poznám problémové dítě? Jak můžu vlastně detekovat někoho, kdo je malý a sám si neumí poradit? To je naprosto skvělá otázka, ale možná vás trošku překvapím. A náš systém ochrany dětí to vlastně taky úplně neví a nedovede. Protože jakou základní charakteristikou nějakého dítěte, které je ohroženo nevhodným chováním dospělých nebo které je ohroženo prostředím, tak základní charakteristika je, že nejsou žádné typické charakteristiky. My žijeme v takovém přesvědčení, že děti týrané, zanedbávané nebo zneužívané a mají nějaké konkrétní projevy. Jsou agresivní, mají více sexualizované chování, ale ono tomu tak není. Protože například dítě, které bylo sexuálně zneužito, může být hyperaktivní, agresivní, může projevovat zvýšeně sexualizované chování, ale zároveň může být absolutně stažené, může se bát dospělých, ale překvapivě tím nejčastějším případem je to, že nevykazuje žádné projevy. To znamená, to, čeho bychom si měli všímat my, jsou individuální reakce konkrétního dítěte, to znamená, že třeba vidím, že se chování dítěte nějakým způsobem změnilo, tak to už je nějaká varovná vlaječka, kterou by si měl učitel nebo kdokoliv v okolí všímat. Tedy jsou to netypické projevy chování dítěte za prvé a za druhé. A je to chování dospělých kolem dítěte. To znamená, všímejme si nejenom dítěte, ale všímejme si i toho, jakým způsobem se chovají rodiče nebo nějaké širší okolí. Co se děje s dětmi, když rodina začne selhávat? To je skvělá otázka. Když se podíváme do České republiky, tak ve chvíli, kdy rodina začne selhávat, tak stát začne řešit v úzovkách více bezpečí dítěte než funkčnost rodiny. To znamená, že to dítě nebo nejčastějším způsobem řešení problémové rodiny, která má třeba nízké kompetence, je to, že se dítě odebere. A tady jenom, aby jsme si představili, o kolika dětech vlastně v současné době mluvíme, tak v systému ochrany ohrožených dětí je v současné době registrováno 167 tisíc dětí, což je téměř 80 dětí na tisíc dětí. Nicméně z tohoto šíleného čísla je většina dětí, které jsou v rozvodových situacích a těch reálně ohrožených je v úzovkách přibližně 31 tisíc, což znamená 14 skutečně fakticky ohrožených dětí na tisíc dětí. A tyto děti se ve velké většině dostávají do nějaké formy náhradní rodinné nebo výchovné péče, to znamená do pěstounské péče, což považujeme za ideální stav, nebo bohužel v České republice jdou velmi často, stále velmi často do ústavní péče, což jsou dětské domovy a podobná zařízení.
zařízení, kde je v současné době téměř 8,5 tisíce dětí, což je v 21. století poměrně alarmující číslo. Abychom si také ilustrovali to, jakým způsobem se ty děti dostávají z rodin, tak za rok se z rodin odebere, to znamená, že přijde někdo z ospodu, a 1700 dětí přibližně, což je cca 7 dětí za den. Takže můžeme si představit a posluchači si můžou představit, že během našeho rozhovoru proběhne odebrání několika dětí z rodiny, což je velmi alarmující. Co je to bludný kruh ústavní péče? A bludný kruh ústavní péče je to, že, jak by se řeklo, co ústavní výchova schvátí, to už nenavrátí. A jistě se mnou celá řada kolegů nebude souhlasit, nicméně my k tomu máme docela silné studie. A současně bychom analyzovali počty dětí v ústavní výchově za posledních 15 let, ze které úplně jasně vyplývá, že jakmile se jednou dostanete do nějaké formy ústavní péče, tak už s ní nikdy nevyjdete. Protože nejčastější formou opuštění ústavní péče je zletilost, nikoliv návrat do rodiny. A tohle je ten bludný kruh. To znamená, dostanete se do nějakého ústavního prostředí, které nenaplňuje vaše základní potřeby a vyvíjíte se úplně jiným způsobem. To znamená, nemáte možnost mít někoho rád nebo nemáte možnost zažívat lásku jedné konkrétní osoby, ale také se nepřipravujete na život takový, jaký je, protože je to úplně v umělém prostředí. A ve chvíli, kdy se z tohohle umělého prostředí bez možnosti navázat s někým blízký vztah dostanete do běžného života, tak prostě nevíte, jakým způsobem budovat vztahy, nevíte, jakým způsobem žít běžný život. Možná se naučíte platit složenky a vařit, ale to není příprava na ten běžný život. Takže bohužel řada dětí z té ústavní výchovy se dostává do sociálně problematických situací a potom si jako dospělí pořídí své dítě a zase je prokazatelné, že děti z ústavní péče častěji jako rodiče selhávají a jejich děti opět končí v ústavě. To je ten bludný kruh. Každé čtvrté dítě v ústavní péči je mladší 6 let. Může náhradní rodina dokázat to, co nedokázala vlastní? Nebo už je třeba u 4-5letého dítěte pozdě? Tak já bych řekl, že u žádného dítěte není pozdě nastavit nějakou smysluplnou péči. Nicméně to, o co bychom měli usilovat, aby ty děti, o které není řádně postaráno, měly možnost zůstávat ve své vlastní rodině. Protože vás možná překvapí, že ze všech těch dětí, které byly odebrané a umístěné do náhradní výchovy, je pouze 5% dětí, které byly fakticky ohroženy nějakou formou zanedbávání nebo zneužívání. Ten zbytek, přibližně 40%, jsou děti, u kterých bylo identifikováno zanedbávání, to znamená rodič selhával nějaké péči. Přibližně u 25% dětí pak to jsou výchovné důvody, to znamená rodina nezvládá výchovu o dítě, v 20% jsou to nespecifikované případy. To znamená většina dětí, kterou máme v oblasti náhradní péče, tak jsou děti, které by mohly zůstat u svých původních rodin, kdyby stát posiloval kompetence rodičů. Dá se říct, co je horší, když selhává třeba v té rodině úroveň vztahu rodičů, nebo když třeba přichází na řadu i nějaké fyzické zanedbávání? Tak porovnávat fyzické zanedbávání a psychické zanedbávání v podstatě úplně nelze. A každé zanedbávání je problematické, ale musíme se ptát, jestli to zanedbávání je z důvodu úmyslu rodičů, což je samozřejmě špatné, ale to je obrovská menšina těch rodičů. A nebo zdali to je z nekompetence rodičů. Znamená, že rodiče nevědí, jakým způsobem to správně dělat. A to je většina těch dětí. A my jsme tady v situaci, kdy stát to třeba nějakým způsobem identifikuje, ale neřeší tu situaci tak, aby posiloval kompetence těch rodičů, ale řeší to tak, že to dítě odejme, tím mu způsobí další trauma, dá ho do systému, který ho následně traumatizuje a pak nám vychází, jak jsme si řekli, traumatizovaní a dospělí. Takže to, co my vidíme třeba v některých zemích, a v západní Evropě, v Americe, Kanadě, ale i celé řadě dalších zemí kolem světa je to, že když vidíte, že rodiče selhávají, tak vrhnete veškerou pomoc
té rodině. A to je efektivní. Znamená na záchranu rodiny. Přesně, na záchranu rodiny. My víme, kolik desítek tisíc stojí dítě v ústavní péči, a kdybychom ty desítky tisíc dali na to, aby k těm rodičům třeba jednou denně někdo docházel, tak to bude daleko funkčnější pro celý systém, pro dítě i pro rodinu. Jsou třeba země, ve kterých je pěstounská péče pro celou rodinu. My odebereme dítě, vůbec se nezajímáme o rodiče, kteří třeba to dítě mají rádi a to dítě má rádo je, což je velmi častá situace. A ty děti v těch ústavech čekají na to, až si rodiče vemou. Velmi... Moment, chcete mi říct, že kdybych byla v nějaké jiné zemi a chtěla být pěstounem, takže si vezmu nejenom to odebrané dítě, ale vezmu si i ty rodiče a budu se snažit jim nějakým způsobem prostě pomoci a celou tu rodinu nakopnout? Přesně tak. Nemusíte si ji vzít vyloženě k sobě domů, ale je to tak, že někdo kvalifikovaný dochází do té rodiny a pomáhá jim, a ukazuje jim, jakým způsobem se starat o domácnost, jakým způsobem zvládat dítě, jakým způsobem řešit jeho úkoly, a přijde třeba na 8 hodin denně. A tohle, když se děje třeba několik měsíců, tak ten rodič najednou uvidí, že to jde. A že s tím není žádný zásadní problém. A ta kvalifikovaná osoba, to je sociální kurátor, nebo je to opravdu někdo, kdo třeba je školený jako pěstoun, jen si k tomu přibere ještě širší kompetence? Tak, jsou to většinou profesionální pěstouni. My v České republice tak nějak předpokládáme, že pěstouni by měli být pěstouni především srdcem. A nicméně já se domnívám, že by to měly být především velmi kvalifikované osoby, o které se budeme starat, tak aby oni se mohli starat zase o druhé. A to si myslím, že je úplně nejlepší, když to není žádný sociální pracovník, kurátor nebo někdo, ale ten rodič, který má třeba ty nižší kompetence, vidí, že to je paní odvedle a že té paní odvedle to jde a že mi pomůže s čím potřebuju, tak to je ten nejlepší start do života těch rodičů, kteří selhávají, ale samozřejmě i pro dítě. Mm-hmm. To především. Olga Fischerová se ptá, co prosím má pan profesor na mysli posílením kompetencí rodičů? To je velmi dobrá otázka. My z těch statistik, o kterých jsme si říkali, víme, že většina dětí odebírána, protože rodič nějakým způsobem selhává. To znamená, třeba není schopen zajistit dostatečné bytové podmínky, není schopen to dítě nějakým způsobem dobře živit, nebo, a to je velmi častý problém, nedohlíží na jeho pravidelnou školní docházku. To znamená, chybí mu nějaké schopnosti, dovednosti pro to, aby se o to dítě, které má jinak rád a dítě má rádo jeho, mohlo řádně postarat. A my, když takového rodiče identifikujeme, tak se podíváme, co mu chybí, v čem by chtěl podpořit, a vidíme, že třeba nezvládá prostě běžný chod domácnosti, nedbá o to, aby dítě chodilo do školy, takže tam přijde nějaká paní, nějaký pán, který v nějakém konkrétním programu řekne, podívejte se, takhle se to dělá, tohle je dobře, pomůže jí s tím a zvýší vlastně ty dovednosti, česky bychom řekli, v té oblasti, kde ten rodič selhával. Dobrý den, setkala jsem se s případem, kdy si lidé vzali do náhradní pěstounské péče 3 děti a udělali to jen pro peníze. Dokonce jim to matka v dospělosti řekla. Náhradní matka přestala chodit do práce, jen se povalovala, děti neměly žádnou výchovu. Myslíte si, že to je v pořádku? Ptá se Miriam, dnešního hosta Radka Ptáčka. Děkuji za velmi důležitý dotaz. No, samozřejmě si myslím, že to není v pořádku. Můžeme se ptát, proč k tomu došlo, ale tady si musíme říci, že prostě lidé selhávají v jakékoliv roli. To znamená, selhávají pěstouni, selhávají vychovatele, učitele ve výchovní ústavě, selhávají lékaři, sociální pracovníci. Prostě lidská selhání v jakékoliv profesie, oblasti lidské činnosti jsou prostě relativně obvyklým jevem a my jim prostě musíme předcházet. Iniciativa 8000 důvodů. Mě mile překvapila, když jsem ji studovala, protože mě překvapila větou nechceme peníze. Chceme vaši pozornost. Proč jste zrovna zapojen tedy do tohohle klubu nebo do téhle iniciativy? Tahle iniciativa. To je iniciativa, kterou jsme vytvořili spolu s nadací GNT. A je to iniciativa, která si klade za cíl změnu systému péče o ohrožené děti. A to právě především směrem k podpoře původních rodin. A ten základní předpoklad, nebo respektive to, proč chceme zapojovat veřejnost, je proto, že každá změna začíná u toho uznalosti. To znamená, že jsme si toho problému vědomi. Takže když se posluchači podívají na Facebook 8000 důvodů, najdou tam celou řadu zajímavých informací,
informací o tom, jakým způsobem systém funguje, o tom, jak se děti mění v náhradní výchovné péči, a byli bychom rádi, kdyby posluchači tyto informace sdíleli, protože čím více budeme my všichni vědět o tom, jaká jsou rizika pro děti, co je pro ně vhodné, tak o to lépe se ten systém bude posouvat. No ale změna systému, to je změna legislativy. A nemusí to být nutně změna legislativy, protože úplně překvapivě ta legislativa v České republice nemusí být úplně špatná, ale vždycky je to o tom, jakým způsobem se naplňuje. To znamená, v současné době podle našeho názoru není nutné měnit zákony, je nutné měnit myšlení lidí, aby jsme si všímali dětí, které mají nějaké problémy kolem sebe, aby jsme věděli to, že každému dítěti je nejlépe v jeho rodině, nikoliv někde v ústavu. Já teď skočím úplně někam jinam, protože přišlo mnoho dotazů, ale jeden, který si myslím je docela zajímavý. Je to otázka na vás, jak přemoci dlouhodobý stres a zátěž, jak se opravdu přeprogramovat na pozitivní naladění mysli. Naše posluchačka píše, když je člověk několik let hlavní pečující osobou o naprosto závislou ochrnutou osobu po mrtvici, když člověk bojuje se třetí recidivou rakoviny, když selže systém pečovatelských služeb a doslova na to nejsou lidi, když další členové rodiny potřebují duševní podporu, když k tomu všemu chcete ještě dělat práci, která člověka baví a přináší pozitivní pocity. Posluchačka optimistka píše, vypadá to, že má dost naloženo. Má dost naloženo, ale myslím si, že z charakteru e-mailu je patrné, že má také tuhý kořínek a dostatek energie. To, co bych doporučil v téhleté složité situaci, ale jako jakékoliv jiné, je to, abychom si našli nějaký zdroj energie. Nějaký zdroj energie v podobě koníčku, záliby, cokoliv nám pomůže tu naší baterku nabít, protože my si můžeme představit, že, a to není příměr, že náš organismus funguje na nějakou baterku, kterou vybíjeme v průběhu dne, ale vybíjeme i v průběhu našeho života a musíme nějakým způsobem dobíjet. Takže jestliže posluchačka má takto naloženo, ale je schopná si tu baterku nějakým způsobem dobít, tak pak ty situace zvládne. Kde dobíjíte baterky vy? Dobrá otázka. Ve svých zálibách, kterých mám celou řadu, ve sportu, což si myslím, že úplně základní prostředek, jakým způsobem si nabít baterku, a samozřejmě v dobrých vztazích, které doufám mám v rodině i mezi svými kolegy. Klinický psycholog Radek Ptáček byl dneska se mnou ve studiu, tak děkuju za potřebná slova o ohrožených dětech, děkuju za váš čas a ať se vám daří. Já děkuji za pozvání a všechno dobré vám i posluchačům. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.